to Jimbo. Ano, Jimbo je slon? Tady vy jste říkali Jimbo. Já jsem si z logického zapletení, viď? Ale vy jste říkali Jimbo. Úplně dobře, já tam jsou hezký Jamba, podívej se. Ale i malý Jamba. Svítí jak pán. Úplně to nemůžu zavodstřít, jak svítí frér. České dráhy. Ocho, ale ten jde jak pán tenhle. Nemám to na ICQ. Honza je kár. Poláci, přátelé. Poslední vás.